Ne, jeden za zápas stačí, vole, ale v pravou chvíli. Pičivé trojce není potřeba, vole. Daňo, čili ti samé. Paličko, to je ono, dobře stojí. Tak. Ne. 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 Ne.
Mám! Jáňo. Čas! A volaj, ty volaj, co mě... Volaj! Ní! No, ty se nemám podržet. Nemůžeš. Je, super volal ty zádu. Ty tam nechoď s tím foťákem, ty vole. To dobré, jo? Jo, dobře. Jo, dobře. Thank you.
Počka! Mám! Koule! Super jsme! Jo, hovno tohle. Já vím, vole. Jak bys blokovat, vole, no? Furt tam stůj, furt tam stůj, když se to postaví, tak stojí tady. To mé. Furt blokuj, furt. Super lucky, super. Čas! Nic? No jo. Pojďte štyrku, pojďte štyrku, pojď nám jenom. Pojď tam! Časně, časně. Nahrávka na
Olej! Jo! Ale já vždycky, když jsem...